mi dveře! Odmakám odtude, ty a blbec. Zavři dveře. On dal ultinu na creepy, takže to možná. Zavři dveře. Držu mu. No jo, nebo. I na učení dojde řada. No já tě vypnu Wi-Fi, no už se učitelé. Prosím tě, nevyhrožuji se tím, že vypneš Wi-Fi, no od té doby zjistila... Od té doby, co zjistila, jak se to vypíná, tak jsi malý děcko, mě to taky vypínáš pořád. Hej, to učinek. Jak jsi tu kulečku do spokoje venky, co? Zatáhni ten závěs, zavři dveře. Kdo to tady, ty jsi to tady včera jel? No tak to utřu, až půjdu vysávat. Dneska jo, to mám vysát. Jo? Abychom si rozuměli dneska. Než půjdu spát, jo? Tak jo. Jak myslíš? Samozřejmě respektuju to, že si přeješ, abych zde měl čisto, i když si myslím, že to vůbec není podstatný, protože zde hnedka zase udělám bordel, ale... Dobrý. Ováde, jdu ti na to.